Vzkázal se pane dvěma svým přátelům, aby vy byli svědky. Divím se, že se opozdili. Já nemám svědky, pane. Přijel jsem teprve včera do Paříže a ještě tu nikoho neznám. No to ale když vás zabiju, budu vypadat jako požírač dětí. To ne tak docela, pane. Ostatně vaše rána vám jistě velmi překáží. Ano, ale budu šermovat levou rukou. Odpusťte mi, že jsem vás nevaroval. Kde je co? Spěcháte-li, pane, a chcete-li mě poslat na onen svět hned, nezdržujte se, prosím. Ta řeč se mi líbí. Amina! Právě přichází první pán. No, váš první svědek je pan Portos. Ano, je vám to nepříjemné? No, naprosto ne, ale... Amina už je druhý. Váš druhý svědek je pan Aramis. Co to má znamenat? Víš se s tímto pánem? Já se s ním bijete. Ale až v jednu. Já se s ním také bijete. Ale proč ty se biješ a ten... Nevím, vrazil mi do raněného ramene. A ty Porte? Já se biji, protože se biji. Jsme se hádali kvůli módě. Aha. A ty Aramide? Já se biji pro teologický spory. Ano, jsme se neschodli v otázce svatého Augustína. Ale teď dovolte, pánové, abych se vám omluvil. No, jestliže nebudu stop učinit vám zadost všem třem. Pan Athos má právo zabít mě jako první. A tak budete vy, pane Porte, zkrácen ve svém nároku. Když to vy, pane Aramide, vy o něj přijdete zcela jistě. Tedy, pánové, odpusťte. A nyní? Pozor! Tak prosím, pane! Čekám na váš pokyn. Kardinálový vojáč! Zastrčte meče! Hej, co pak je to, páni mušketýři? Pro vás neplatí zákazy? Zastrčte meče a pojďte s námi, prosím. Je nám líto, že nemůžeme uposlechnout vašeho rozkazu, ale pan de Treville nám to zakázal. Jestli neuposlechnete, budeme se s vámi mít. Je jich pět a my jsme jen tři. Ale ustoupit to nelze. Dovolte, pánové, já bych vás opravil, ale mně se zdá, že jsme čtyři. Ale vy k nám nepatříte. To je pravda, stejnou kroj nemáte. Ale mám srdce mušketýra. Mladíku, odejděte, dokud je čas. My vám to dovolíme. Jste hodný hoch, ale jste příliš mlád. Prosím vás, zkuste to se mnou! Jak se jmenujete? Stateční muži? D'Artagnan. Nuže tedy, Ate, Porte, Aramide. A D'Artagnane, vpřed! Nuže, pánové, jak jste se rozhodli? Budeme mít čest se s vámi být. Stavíte se tedy na odpor? A vy se tomu divíte? Oh my God!